Našim sousedům z Prahy 7 a vlastně všem lidem naší zemi bych přál, aby mezinárodní situace byla klidnější, abychom si všichni konec adventu a vánoční svátky užili, abychom je hezky prožili, abychom si také odpočinuli. A do nového roku moc přeji všem, aby našli radu a pomoc, pokud budou potřebovat u svých příbuzných a přátel. A pokud ji u příbuzných a přátel nenaleznou, tak aby ji našli u nás na úřadě městské části, protože o to tady také úřad městské části je.